Čau, já jsem si neček 11 z Gamekeeper.cz a já vás vítám u dalšího pokračování ze hry Euro Truck Simulator 2. V minulém díle jste viděli. Tady přidali nově, že si můžete tadyhle ty kola mnohem víc podrobně nastavit. Máte tady prostě jednotlivý matice, že si můžete vybrat, jaký chcete. Pak tady máte jednotlivý náboje kol, takže máte tady dokonce i s nápisem Volvo, s nápisem Scania. Prostě je to fakt bomba, že to tady dali. To projedu takhle. Možná bych to úplně nemusel takhle. A tak jako já se tam nechci úplně otáčet, to projedu takhle. Tam mi to nevadí určitě na té vrátnici. No to je v pohodě úplně. Nejvíc pohoda takhle jet si prostě na ten tempomat, že nemusíte už nějak korigovat tu rychlost. Prostě tempomat je jako super, no. Ale jo, jako Švédsko je opravdu tady vymakaný, jo. I když teda je pravda, že American Truck Simulator má podle mě tu krajinu ještě víc vymakanou, než je celkově Skandinávie. Myslím jako detailnost té krajiny. Když bych to seřadil, je to prostě podle toho, jak to vytvářeli, kdybych to seřadil. Nejlíp je na tom určitě American Truck Simulator. Možná, že Arizona v American Truck Simulatoru na tom bude ještě líp s tou detailností. To nevím. No a potom a celkově taky tou zajímavostí a tak. Což teda někdy záleží i na tom místě, když máte nějaký jakoby ne tak zajímavý místo, tak ho moc zajímavější neuděláte, že jo, aby to bylo reálný. Ale každopádně prostě USA tam v American Truck Simulatoru mi celkově připadá takový promakanější. Ale možná je to i tím, že prostě jakoby některé modely jsou tam použitý úplně nový, protože to je prostě jinde. A tak no, takže možná je to i tím, no. A že jakoby ty některé věci, co tam jsou, tak jsou pro nás jakoby víc nezvyklý. Takže možná je to jenom takový dojem, no. Potom hned je určitě Skandinávie, protože ta je taky hodně vymakaná. To jako jo. No a pak následuje zbyt asi DLCčko na východ, no a pak až ten základní Euro Truck Simulator 2, no. Ještě tam je taky hodně vymakaný docela. Co přidali v nějakém updateu, nějaký ten úsek mezi Rakouskem, Itálií nebo nějak tak, tak to bych možná dal možná snad i před tou detailností toho na východ. Ono to asi tak i bylo jakoby tím vydáváním. Ne, prostě asi odpovídá podle toho, jak to vycházelo, no, postupně. Asi to tak bude, no. Protože prostě čím dál tím to jakoby víc uměj a tak dále a mají na to i lepší, myslím si, prostředky, čím dál tím víc, takže si můžou dovolit jakoby víc času věnovat určitýmu, nebo mají i třeba větší tým, takže můžou víc věnovat času a energie do toho dělání té mapy a tak. Musel jsem restartovat nahrávání, nebo líp řečeno chvíli stopnout a přetáhnout si soubory z nahrávacího kompu. Jo, bohužel to je hold nevýhoda, pokud nahrávám víc videí za sebou a mám tam SSDčko, který má jenom 120 GB. Vím, že to je málo na to nahrávání, tu krosu jsem nějak předal na tu rychlost, ale pak si asi koupím nějaký větší SSDčko, protože tam mám trošku problém s tím, že nemůžu použít třeba půl pozice, mohl bych dát 2,5 pozice i harddisk, ale mám to na boku a nechci mít na boku disk. No to je na dlouhý povídání, ale každopádně i na to vzhledem k tomu, že ten komp plánu nějak víc přenášet, tak tam nechci mít harddisk, ale radši SSD. Tak uvidíme, jak to ještě udělám, každopádně nějak tam přikoupím asi nějaký ještě SSDčko nebo tak. To se ještě uvidí, no. Každopádně prostě zatím tam mám jenom 120 GB SSDčko na všechno, což je dost málo. Když nahrávám jako pár videí, tak je to v pohodě, ale jakmile je jich víc, tak si to pak musím přesunout už, no. Takže buď to budu vždycky v hold přesouvat a nebudu ani kupovat nový, anebo si koupím nový něco a pak to nebudu muset tolik řešit. Uvidíme. Víc by to bylo potřeba, kdybych to natáčel víc v kuse, ještě jako třeba nějaký, já nevím, multiplayer, jako jsme třeba natáčeli nějaký multiplayer, který jsme natáčeli. To bylo vlastně, jo, to bylo Euro Truck, jsme natáčeli ten seriál, jo, a to bylo natáčený hodně dlouho v kuse za sebou, takže jo, potom, kdybychom museli čekat, než se přesunou soubory, tak by bylo poměrně dost blbý. Takže, asi tak, no. A vzhledem k tomu, jak vysoký kvalitě to nahrávám, tak prostě je to dost potřeba, no. To místo, protože to mi zabírá fakt jako natáčení, já nevím, hodinu třeba přes 20 giga. Ty krása, to jsem trošku nedal. Ještě trošku podřadíme, tak. No dobře, no. Tak ještě no. To jsem trošku nevychytal, malinko řekněme. Motor trošku trpí možná. Je, taková pohoda, když tady není stopka. A je to jenom dej přednost v jízdě. No jo. Jo, to je výhoda, no. Teda, počkej, co jsem to dal? Jsem se přemáškl. Jo, já tímhle tím mám tady nastavení dálkový, jo takhle.
Tak to jo. Oh, výletník. Hele, už ještě asi 7 měst musíme navštívit a budeme výletníci. Wow, tak to nevěřím. OK, doufám, že to není počítaný všechny města, které jsme kdy navštívili. Protože jo, tak to je docela jako málo měst mi připadá. Že bychom tím pádem navštívili. Počkej, tak musíme jet sem, že jo? Předpokládám. Ty kraso, dobrý, už jsem se lekl, že to nevíde, ale v pohodě. Je to v klidu, hele. Tak. No a tady bude úplně bez problémů to najíždění. Ještě bych si možná mohl trošku podřadit jako. Jo, tady jako opravdu sice je tam taková debilní lišta nebo co to je, ale jinak jako prostě v Euro Truck Simulatoru je to najíždění zatím úplně easy. Oproti American Truck Simulatoru. Tady prostě, tohle bych měl najet asi myslím na jedenkrát. Trochu víc to stočíme, tak na jedenkrát už to asi nebude, protože to jsem, to, tamto už bych asi počítal, jako že to nebude hold na jedenkrát, tak každopádně. Trošku nevidím tam. No dobrý no. Tak to nebude na jedenkrát, to jsem zase jako... Řekněme... Na to jsem to nevychytal. Ale jinak jako... Teoreticky bych to měl být schopnej dát na jedenkrát. I když to bych mohl říct i o American Truck Simulator, že tam všechno bych mohl dát na jedenkrát, že jo. Teoreticky bych to měl být schopný, jo. Jako teoreticky, jenomže teoreticky to není úplně jak to dopadne, že jo. Takže to je pak trošku problém. Tak. OK. Teď už ale se blížíme, tak. Už se blížíme do cíle. Dobrý, tak teď už to snad vyjde. Tak ještě trošku stočíme, no. V pohodě, v klidu. Jo, dobré. Super. A to jsem nechtěl, dobrý. Já to mám provozený, než to mám v American Truck Simulatoru, to mám vlevo ruční brzdu, myslím si. Ou. Doufám, že bez poškození. Wow. To bylo teda hodně vodu. Ale bez poškození, takže to je v pohodě. OK. Takže, teďkon myslím si, že bychom mohli dát... No, nějakou ještě zakázku tadyhle dáme, tak jak udáme? Rychlou jakože ne, to fakt ne. Ale uvidíme, co dáme. Takže, z tadyhle toho města, který absolutně nemám šanci přečíst, dáme náklad někam, kde jsme ještě nebyli. Asi zase někam tadyhle... Po Skandinávii si myslím, jestli tady teda něco bude. No zatím to teda na to moc nevidím. Počkej. Jo, tam jsme byli, ono to je jenom nějaký vzdálenější to. Vzdálenější sklad. To jsme v Torínu, jsme 100% byli, tam jsme byli dokonce mnohokrát. Jejejej, to je škoda, já jsem chtěl odsaď vést něco, co jsme ještě, kde jsme ještě nebyli, jo. Třeba do... Orebro, do Orebra. Ono se to určitě čte jinak, ale to nevadí. Nebo tadyhle to, Karlskrona. Tam bychom taky mohli. To bych celkem jel, jenomže to tady není. Dobře, tak jinak, ještě zkusíme se vyspat. Zkusíme se vyspat a to bude asi jaký řešení, no. A tam by nám pak mohl možná naskákat nějaký nový náklad. Tak uvidíme. Zkusíme to, uvidíme. OK, tak jedem. Jedeme, jedeme. A uvidíme. Ještě tak. No dobrý. Tak, potom, ale jsme říkali, že vlastně bychom mohli zkusit ten druhý tahač, to? Ta, tahač, co? Nějaký, že bychom zkusili. Tak jo, tak zkusíme ten tahač. Bude nejlepší, OK. Tak se podíváme, já se podívám schválně tadyhle teda do garáže a podíváme se do zprávy tahačů a asi na to koupíme přímo. Tak se podíváme do prodejce tahačů. Úplně co nejméně silnej, jo. Já myslím, že to je Iveco, ale podíváme se. Tadyhle. Koupit online. A podíváme se schválně. Tady jsou, že jo, to, tady je to klasický a pak je tady ještě to nový, že jo. Ale my zkusíme to klasický. Tak, konfigurace a schválně. Tady máme teda 310. Teď se podíváme ještě na tého Renaulta. Tady. Tak, a teď jsem zvědavej teda. Kolik tam bude, možná tam bude taky 300, ne 380, no tak ten je na tom dost líp, no tak zkusíme to i tak, no tak to jsem teda na to zvědavej. To bude asi hodně špatný. A tady teda bylo 310 akcie, no tak se podívám na to highway. Tady 300, taky 310. Takže bychom zkusili tohle, protože ono vypadávalo slíp zase, no. Já nevím ani, jestli jsme ho s ním někdy jeli nebo ne, to teď nevím. Počkej, já se podívám ještě na točivý moment. Jdi do háje.
Tak a tadyhle to máme vlastně rovnou 12, 16 a tadyhle je... Ne, tak ten točivý moment není stejný. Počkej, tak to zkusíme to. Počkej, ne, my jsme to tam neaplikovali. Musíme to dát takhle, já dám takhle, jasně, 310, OK. Potvrdit. Dobrý, my jsme to tím modelem koupili rovnou. Ono by to nevadilo, ale teď je to teda stejný, že jo? Jo, to by měl být stejný motor. OK, tak zkusíme tohle, protože ono prostě vypadá líp. I když ono to teda, možná, že až dáme, no, zkusíme tohle prostě a uvidíme. Tak schválně, takže. Dáme tam tu kabinu teda a dáme teda úplně nejslabší motor. Takže jsme dali, víte co, já radši dám tamto, ať to je fakt takový jako úplně základní. A dáme to prostě zase úplně nejlevnější. Nejlevnější, co to půjde. Standardní, jasně, tadyhle dáme. Tak tu červenou aspoň, nebo tu, no ale dáme tu červenou. Ať to je aspoň nějaká, ona je i nejlevnější ta barva, protože to jsou tři nejlevnější, takže v pohodě. No a co se týká tadyhle nějaký, no tak to dáme prostě úplně základní, všechno nejlevnější, že jo. Úplně všechno prostě bosekaný nejvíc, jak to jde. O, tak tohle je levnější jako. Tady nic, no tak to jako tam dávat asi nic nebudem, že jo, ale tak jako dívám se, co tu je. Jo, tam jsou moderní nějaký zrcátka vlastně, to, wow. To můžeme odendat, to nepotřebujeme. Ne, to tam dám radši. Tak. No, to zase jako nemusíme odem to tady, necháme takhle, ať to je tovární, tohle by bylo takový. Dáme to tovární, ať to je tovární, tady to dám taky tovární zpátky. Prostě to necháme tovární. No, majáky tam dávat fakt nebudu. A že jsme dali boční obložení. To už je moc dobrý, to ne. To ne už. Počkej, tak jo, tady, aha, jo, takhle. Uh-huh. No, to taky necháme, já myslím, že to už takhle necháme celkově, OK. Tak to necháme takhle. Potvrdit a koupíme to, stojí to 2 350 000. OK. Nevím úplně, kde je místo, ale tak asi tady. Jejeje, doufám, že bude někde místo. Jo, dobrý, tady je místo. Ne, není tam, jenom... Jo, tady je místo, dobrý, v pohodě. A tady ještě... Jo, tak to máme úplně v pohodě místo, tak to dáme třeba sem. To je úplně v pohodě, to máme s místem. To se nemusíme vůbec bát, pak nakoupíme pořádně nějaký zaměstnance. Tak, dobrý. Takže... Zpráva táčů a dáme si Iviku. A ona nás to přesune tam vlastně, co? Oh. No nevadí, když tak se přesuneme někam jinam. Tak schválně. Hej, tak to mě zajímá. Tak to mě zajímá fakt, jak se s tímhle pojede. Už úplně vím, jak to bude šílenost. Ale třeba ne. Aha. No. Ten zvuk tomu moc nedodává. To se rozjíždí tak pomalu. No tak to bude zajímavý tohle. To bude velice zajímavý s tímhle jet. No tak to jsem fakt zvědavý teda, OK. Tak jo no. To bude zajímavý teda. Tak se podíváme na výtky nákladu, akorát my jsme teďkon... Ne, jsme tady. Záhadně, OK, tak jo, v pohodě. Jsme tadyhle. Tak se podíváme, jestli tady je někde do nějakého města to, kde jsme teda ještě nebyli opravdu. Zatím to teda, no, Varšava. Zatím to na to moc nevidím. To jsme všude byli, no. Co to je, to je úplně daleko, to tam jsme, no, Torino, to je pořád to samý nějak, tadyhle. Tak zkusíme tadyhle nějaký to město poblíž. Aha, to, tohle jsou Skánie. Počkej, tady jsme, ale tohle je 13 minut, stihneme to za 13 minut, to nestihneme, to je toho herního času, co? To je bez šance. To je bez šance, tak zkusíme tadyhle odsaď. Nic. OK, a že bychom si zajeli sem až? To nám taky nějak nepomůže jako. A, tohle leda. Za 2 hodiny, ale dost stěnem tam dojet vůbec za tu dobu. To si taky nejsem úplně jistý. No tak jo, tak zkusíme, počkej, tadyhle jsme nebyli, jo. Tak tam taky někdy musíme zajet, ale každopádně teď bych teda zajel třeba tadyhle to. Můžem to zkusit. A doufám, že teda stihnem zajet pro ten náklad, ale teoreticky když pohnem, což teda nevím úplně jak s tím letím táčem dopadne, ale podle výpočtů mých bychom to měli stihnout teoreticky. Ale fakt jenom teoreticky, takže fakt budeme muset pohnout jako.
Píše nám to, že to z hodinu 13 minut, že nám bude trvat cesta a ono to vyprší za 2 hodiny zhruba. Nebo nějak přes 2 hodiny. Takže uvidíme, no. Ale tak to bychom jako stihnout, bychom to prostě měli, ale nevím, no, nevím jak to, protože pokud se nám to nějak zkomplikuje ta cesta, tak bychom to stihnout nemuseli taky, no. Ale tak to je teda docela šílený. OK, no. Dělej. OK, no. Tak takovýmhle tempem, když to půjde, tak to asi nestihnem. No, uvidíme. No tak. Jo. Dobrý. Hej, jak dlouho? No, konečně. Pokud pojedeme někde do kopce, nebo tak, tak to bude horší. Když přijmeme na vrátnici ten náklad, tak už to bude v pohodě, ale dokud to neuděláme, tak to bude trošku problém. Tak to bude trošku větší problém, no. Wow, trošku jsem to tam přejel. Nevadí. OK. Ty kros, to jsem nepozorný řidič, OK. V pohodě. No, dobrý. To jsem si říkal, o, dobrý, to bude v pohodě. Asi ne, asi nebude. Jo, ale to teda nevím. Jako jede to, jo, ale teda... No. Když to porovnáme s tou naší předchozí Scanii, tak to začíná být docela šílený. Jako teda... Kdybychom jeli třeba do těch dolů, tak mám takový dojem, že bychom už nevyjeli odtamať. Kdyby to tam prostě zůstalo. Smůla prostě, už by to se to nedostalo. Možná by se to tam dostalo od tam ať jenom bez nákladu, ale pokud jsme tam hodili nějaký 20-tunový návěs, tak to už asi smůla. Jo, tahle, to jsme trošičku přetáhli rychlost, nevadí, v pohodě. Tak a teď to teda trošku rozjedu. Proč máš 70, tyjo? Z jakýho důvodu tu máte 70, vysvětlete mi to, hm? Jakože klop, tadyhle nějaká zatáčka? Možná. Ale vzhledem k tomu, že to potřebujeme nahnat čas, tak já to trošičku přeženu, výjimečně. Výjimečně potřebujeme nahnat čas. Když tak jim nakecáme, že jsme osobák, jo? Jo, takže, když tak jsme osobák, jo? OK, OK. To určitě uvěřej. Já si myslím, že jo, že v pohodě uvěřej, že jo? No, teď jo. Určitě úplně v pohodě. OK. Nevadí, jo, my máme vlastně omezovač na 90, že jo? Tak dobře, ale tak teď už je to jenom o 10 km víc, takže to nevadí, no. A tady určitě radar nikde nebude, to bude v pohodě. Už nás dlouho nijak nezměřili nebo tak, je to 42 kiláků, 40 minut, hej, tak já doufám, že to stihnem teda. No to teda doufám. Ačka, já se podívám, jestli to tady ještě je. Je to tady za hodinu 45 minut, tak to bychom měli stihnout. Za hodinu 45 minut tam dojet. To je úplně v klidu, tak už nebudem tak šílet. Už trošičku přibrzdím a pojedem už slušně. Výjimečně. OK, já dám omezovač zase. Tak, teda omezovač. Tempomat. A možná bych si mohl zapnout světla. Který nevím zase, jak jsem se nastavil. Jo, takhle. OK. A dobrý, no já jsem zase přibrzdil motorovou brzdou, takže super. Takže se to vyplo, dobrý, nevadí. Tak. OK, takhle. Tak, a zase pohodička. A jo, ono s tím půjde dojet, ale bude to docela zvláštní taková, řekněme, výzva. Když pojedeme zase nezvykle takhle jiným tahačem. To chce vyfotit. To se musí. Tak. Hoho. No, ryťo. Určitě se budete divit, když jste viděli, nebo se možná divíte, když jste viděli na začátku ten náhled, tak jste si říkali, čím to jako jedem, proč tím jedem. No. Ale tak všechno se musí zkusit, že jo. Ať je to taková... No, nedá se říct úplně, no ale jo, trošku výzva větší, ať je prostě změna trochu, že pojedeme něčím jiným zase. A zvlášť takhle v základní úplně výbavě, úplně ten nejslabší motor, si zavzpomínáme na začátky, kdy jsme jezdili takovýma tahačema, tyjo. Že teď jsme dlouho vždycky jezdili nějakýma silnýma pořádnýma už a tak prostě v plný výbavě a všechno, tak teď prostě si zase zavzpomínáme v tom, že pojedeme s takovým základnějším, že jo. Wow, wow, wow. Aha. Jsem trošku nedal. Nevadí. Počkej, proč se mi třepe kamera. I tak, teď už to moc to vibruje už. Takže se mi třepe všechno. Super. Nevadí, pohodě, jeď. Dobrý.
OK. Já jsem trošku přehnal rychlost, ale to je dobrý. To je v pohodě. Tak. Pojedeme opatrně za tady ta křižovatku. Tak a už jsme tady ve městě, super, takže za chvilku to připojíme a bude to. Tak jo. Tak to by se mohlo zvládnout snad. Doufejme. Doufejme, že jo. Tak. Takhle, OK. A tadyhle, wow, 50, pozor na to, OK. Zase jedem slušně, nikde nikdo. A připadá mi, že nám to nějak málo svítí, ale to se mi možná jenom zdá. Dálkový tady fakt dávat nebudu, ani náhodou, jsme ve městě. Tak. OK, tak si počkáme zase. Dobrý. Tak, v Uppsala jsme byli už, no, to si pamatuju. Jsme se říkali vždycky Uppsala, na se Uppsala, nebo co jsme to říkali. OK. Takže prostě tady v tom městě jsme byli. Nevím, jak vznikl ten název, podle jakého slova, jako co to znamená v překladu, vůbec nemám tušení. Každopádně prostě Uppsala, no. Uppsala se, no. Blbý, no. A pak pojedem teda do tamtoho města, který tam jsme určitě nebyli. Tam to ještě nemáme označený. Takže bychom byli u nějakého třeba, maximálně jsme mohli být u toho města. Ale to si nemyslím, to bychom to už aspoň projeli to město, aby jsme to měli odemčený. Myslím si, no. No, to bychom určitě projeli, že bychom to nějaké koupně to pozapomněli. I to se může stát, že jo? Že jsme jako jeli do nějakého skladiště. A ten rozjezd, to je šílenost úplně. Prostě ta Scania úplně se vymrštila, ale tohle prostě, to je šílený. To než se rozjede, tak to je fakt jako katastrofa. OK, jedem sem doleva. Dobrý. Dobré. Možná jsem si mohl zařadit, ale tak co, teď už je to zbytečný, že jo. Tak, dobrý. OK, krása, krásně to vyšlo. Tak ano, a pořád to tady je, ku podivu. Wow. Polystyrenové krabice, 3 tuny. 3 tuny, jenom 3 tuny, počkej. Tak málo přehnaně, OK. Ale tak jo, no. Toto jsme to mohli vést pomalu nějakým nákladákem malým, tyjo. Ale tak možná je to větší, no. Čiže ono, tak polystyren je dost lehkej, no. Tak to jako bude zajímavý, tak to jako by měl tenhle ten táč skládat v pohodě, to bychom měli pak vyzkoušet tenhle táč ještě, když to tam založíme pořádně nějakým, když tam hodíme nějaký úplně maximálně těžký návěst. To snad lehčí než 3 tuny, tam snad nic ani není, ne? Protože jenom 3 tuny, tyjo. To je docela dobrý, no. Nevím, jestli se do toho počítá ten návěst do té váhy, nebo ne. No, to kouno, OK. Tak, co budeme ještě? Dobrý, a to chvilku šlo, pak už to nešlo. A, dobrý, OK. Tak jo, jedem. Aha, tak ne. Znova nastartujeme. Nevyšlo trošku, nevadí. Stane se, OK. Dobrý. Tak, opatrně. Dobrý. Tady se musíme trošku vymotat, v pohodě, wow, jsem se trošku deknul do mikráku, ale v pohodě, všechno je v pohodě, všechno je naprosto bez problémů, takže dobrý. Tak, a vyjedem a jedem do cíle, 545 kg, no tak to jako trošku je, ale tak není to zase tak daleko. OK, ale pro tenhle let's play to bude všechno, pokud se vám tenhle ten díl líbil, tak určitě odnoťte video lajkem, pokud chcete být informovaný o další naší tvorbě, tak nezapomeňte dát odběr nebo subscribe, dole v popisku videa, když však najdete všechno důležité, jako je facebooková stránka, webová stránka a tak dále. Loučím se a čau.